Pane Bože. Hele, blaha z Madhya. Já fakt nevím, proč si takovýhle věci furt dělám. Ale... Co se dá dělat? Uděláme to, no? Já si k tomu zapálím, protože mi to přijde příhodný, tedy k této básni. Já opravdu budu recitovat básničky More. Fakt už, opravdu, už tady už opravdu není větší dno. Já vám kreténům, co mi ke každému videu dáváte, vole, milion disliků, tak děkuju. To je fakt hezké. Když, mě třeba, když se něco nelíbí, tak se nekoukám, jo, ale... Co? A to je jedno, a to nebudu teďka řešit. Petr Bezruč. Ostrava. Ty král, kámo, tohle, počkej, to nejde, vole. Já tohle mají nemůžu dát, ze straight facem. Počkej, tady někde je víno, no. Kámo, tohle mají nedám, já. Počkej, ono je to mnohem delší, že se to nevejde na jednu stránku. Jebe? Ty král. Chuj. Ty vole, to byl hnus. A já tady nic jiného nemám. No. Počkej, já nemůžu recitovat tady básničky. Můžu, viď? Můžu, piča. Tak, čekuj. Kámo, to nejde. Kámo, to nejde. Já nemůžu. Bože, počkej, počkej, počkej. Kámo, to bude... To bude v pekle, úplně. Krávo, že to cigáro si k tomu zapálím, tak největší hulva. Dobře. Já vůbec nevím, kdo to byl, to je jedno. Petr Bezruč. Ostrava. 100 roků. Kámo, to nedám. Já nemůžu. To nejde, vole. Jak máš tohleto ze straight facem, jako odříkat, já to vůbec nerozumím. Jako jak to máš, jak tohleto máš, vole, hlásit a prostě u toho nechci vnout smíchy. Dobře. Tak. Petr Bezruč. Ostrava. 100 roků však. Kálo. Já už si pamatuju, jak ten borec, ty vole, tenkrát to recitoval v televizi a chcípal smíchy a dusil se. A podle mě se nedusil kvůli tomu, že by byl takový kuřák. Ale protože tohle nedáš prostě. Já to nemůžu ani přečíst, More, abych se nezačal smát. Já nemůžu, jako sorry, já se omlouvám. Petr Bezruč. Já to nedám. Já tady nedám, protože teďka už vím, vole, co bude, jako co nadchází a prostě se musím smát, už ne? To je píči oši. Ah, počkej. Ah, bože, ne, tu, ne, já nemůžu. Já tady fakt, ty vole, já tady fakt umřu, kamarádi moji. Kromě vás dementů, co tam furt sázíte ty dislikey, ale vy jste fakt čuráci a nic z toho nemáte a já taky ne, tak jako co? Běžte do prdele, ty vole, idioti vylízaný. Nebo možná jsou to ty lidi, vole, který jsem nedávno, vole, zkouřenej vyhlásil, že jsou zablokovaný z dobrýho důvodu. No, tak jako ty dislikey tam vlastně furt od nich jsou, akorát sračky, co by mi psali, nikdo nevidí. To je dobrý, pojde. Jdeme na to. Petr Bezruč. More, já umřu. Petr Bezruč. Ostrava. 100 roků v šachtě žil. Mlčal se. 100 roků kopal jsem uhlí. Za 100 let
Co? Co znamená to Ačko jako? Kámo, tam není žádný slovo, tam bylo jenom Ačko. Počkej, to jako, to mám hrát na kytaru, vole. To ti jebe. Počkej, já nemám celý text. Či do prdele. Dobře, tak já prostě, tak já to budu číst prostě s těma písmenkama. Kámo, to nedopadne dobře. Petr Bezruč, Ostrava. 100 roků v šachtě žil, mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí, za 100 let v A, bez masem, svaly mi, já tohle nemůžu dělat, ty vole, jste normální. Já, tam je prostě jenom Ačko. Tak co znamená to Ačko? Dobrý, tak já budu vynechovat ty písmena, na to jebu, vole. Já tu básničku zandám, ti říkám. Petr Bezruč, Ostrava. Vole, to nejde. Vole, to nejde, fakt to nejde. Sorry, to fakt nejde. Já to strašně musím udělat. Já jsem se na to těšil celý den, že udělám nějaký videjko. A jako, víš, jakože si procvičím trošku svůj přednášecí skill. Ty pičo, vůbec. Dobrý. Petr Bezruč, Ostrava. 100 roků. V šachtě žil, mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí, za 100 let v bezmasem svaly mi železostuhly? Svaly mi v železostuhly. Já nebudu pokračovat, já to sedu, ale. Prach sedl mi do očí, rubíny z rtů mi uhly. To jsem si nevymyslel, bro. To tady normálně, tak to je, ty piče, to je dobrý drop. Prach sedl mi do očí, rubíny z rtů mi uhly. Ze vlasů, z vousů a z obočí. Vysí mi rampouchy u... Kámo, tohle nedám. Počkej, to je no joke. Počkej. Fuck jako. Prach sedl mi do očí. Rubíny z rtů mi uhly. Z vlasů a z vousů a z obočí visí mi rampouchy uhlí. Píčo. Oh, kámo, já to nedám celý. To nejde, vole. Píčo, bráškové, vole, to nejde, vole. Sorry, to prostě nejde. To nejde, vole. To byla teprve druhá slka. My byli 8. řádek, jo. A já už jako, já už se regulárně chci zabít. Takže, dobře. Takže máme 3. sloku. Chci moment. Tohle mě tady musí přestat srát. Co? Jo, klidně, mě je to jedno, že utek nějaký event, vole, mě to nezajímá, ty pičoviny. Tak jo. 3. sloka. Počkej, to jsme fakt jako zvládli 8 řádků. OK. To jsme hodně šikovní.
král, kámo. Já jsem si to neměl spoilovat, tyvo. Já jsem si teďka přečet dva řádky napřed a nejsem si jistý, jestli to zvládnu. Chléb s uhlím beru do práce. Z roboty jdu na robotu. Pardon, já jsem to mě nerozesmálo, ani tady to, jo, já jsem si jenom krknul, fakt, pardon. Chléb s uhlím. Já to nezandám, ti říkám. Chléb s uhlím, beru si do práce, z roboty jdu na robotu. Jde. Tam něco chybí a já nevím co. Proč já vůbec čtu tu verzi, která je určená pro školy, aby tam děcka doplňovaly slova? Za prvý, já už jsem moc starý na to, abych někam doplňoval slova. Já jako mám sotva kontrolu nad tím, co říkám já. Ale ty... Dobře, tak třetí odstavec, ano. Chléb s uhlím. Beru do práce. Z roboty jdu na robotu. Při... E... Strmý paláce? Skrveme... Z mého potu. Dobře, to bych... Já to chápu, když můj šéf, ty vole, přijede svým novým autem a je půjčený, protože jeho nový auto je rozbitý, takže... Dobře, chápu, to je to asi... Aha, je to všechno z mých peněz. Nicméně... Pořád. Dobře, jdeme na čtvrtý odstavec. Ty vole, já to pak zkusím na celý najednou, ale to asi nepůjde, kámo. To asi nepůjde. Počkej, tak čtvrtý odstavec, ty vole. 100 roků... Mlčel jsem. Ne, ono je tam Dčko, já nechápu, že tohle je reálně mluvnický cvičení, OK? To je prostě naprostý šílenství přece. Takže ano, takže 100 roků v dole, logicky, ale tam je jenom červené Dčko. Děti, doplňte si, co to Dčko znamená. 100 roků v dole mlčel jsem. Kdo mi těch 100 roků vrátí? Jsem pohrozil kladivem, kde kdo se začal mi smátí. Abych měl rozum. Šel v kopabnu, co je kopabnu? To už nevím, co je, kam. Vole. Abych měl rozum. Šel v kopabnu zas. Propány dřel se jak prvé... More, ty vole, tohle je fakt nějaký to, ne? Nějaký komunistický randál, čo? A jako má pravdu ten chlapec, jo? Jako, ne, že ne? To jako já respektuju každý havíře, který kdy sfáral ty vole tam do toho pekla, jo? Ježišmarja. Ale vole, more, tohle je jiný. Tak to zkusíme ještě jedno celý, jo? Jo, a ta Gamesa tady běží u toho, během toho, protože to je prostě do Gamesa, ale že to jsem si zajímal. Petr Bezruč. Kam já to nedám? Já to prostě nedám. Nebo si potřebuji zapálit ještě jedno cigáro, ale asi to nedám, jako stejně to nedám celý, kámo. Jako já bych to hrozně chtěl dát celý jako najednou, jo. A to podle mě není vůbec fyzicky možný. To by podle mě jako znamenalo nějaký jako Guinnessův rekord, který by mě asi... Já bych pak byl moc slavný až, víš. Mě by nevadilo asi být slavný, ale nechci být až takhle slavný. Chápeš mě?
že jsem jako zandal celýho Bezruče Ostravu. Pič, ty král, to nejde dát celý. Vy jste úplný magoři, to nejde, vole. Ale jo, já si zapálím cigáru a dáme si Petra Bezruče Ostravu. Vůbec nechápete, jak mě... Já jsem taky dělník more, ok? Proto dělám, vole, video jednou, vole, za měsíc, protože prostě mě tak bolej ruce, že už nemám nervy ani sílu to už stříhat, ty věci. Tak už nedělám pičoviny, prostě no. Tak prostě no, se snažím nějak se uživit. Ale dáme cígo a dáme Petra Bezruče naposledy, jo. Já jsem nedám celý, to říkám rovnou, jo. Tak se jako netěšte, že uslyš tu básničku celou, protože celou tu básničku fakt jako nedám. Zase pojebali. To se jako nestane. Tak jo. Pičo, ty boj, tohle, proč já si... Proč já si to takhle ublížu? Dobře. Petr Bezruč. Petr Bezruč. Ostrava. 100 roků. Já to nepřečtu ani celý. Ne, bez legrace. Ne, já to fakt nepřečtu. 100 roků v šachtě žil. Mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí. Týpek jako 100 roků nekopal uhlí, ne snad. Klibe ti? Jako, já vím, že jako důchody, vole, už jsou na píču a to. A když budeš 100 let kopat uhlí, more, tak asi, vole, to máš jako nárok na nějaký důchod, ne, asi. Si myslím, to si myslím, že jako lidi, kteří 100 let kopali uhlí, si myslím, že dostali nějaký důchod, ne. To jsem docela jistý. Bože, dobře, tak znova. Už vás nenávím. Petr Bezruč, Ostrava. 100 roků v šachtě žil, mlčel jsem. 100 roků kopal jsem uhlí, za 100 let bez masem svaly mi v železo stuly. Počkej, ale tam je bez prdle Ačko. V té první větě, nebo v té první větě, v té druhé větě. Nebo jakoby v tom prvním odstavci. A co to má být, vole? Já nevím. To jsem tak retardovaný, vole, že fakt nevím. Počkej, to jako fakt. Počkej, jebe. Kámo, takhle to celý v životě nepřečtu. Jako, nepřečtu prostě. Jako, to je hotovo. Petr Bezruč. Počkej, tak mám, vole, vynechávat, vole, ty písmena, nebo ne? Tak já tam ty písmena prostě vždycky dropnu a... Jako, doplňte si to sami, nebo sami do toho... A proč jsem našel zrovna tuhle verzi toho textu? Já nevím, já jsem jenom dal Petr Bezruč Ostrava, protože jsem úplně kretén. A protože jsem to jenom dropnul do Google a odevřel jsem první odkaz, který tam prostě kurva byl, OK. To je to všechno, co jsem udělal. Já nemám potřebu vám tady, vole, vykládat komunistické básničky. Vy jelita. Protože vy jste kreténi, je váš problém.
A to, že já dělám úplný naprostý píčoviny, to je zase můj problém, ok? Petr Bezruč, Ostrava. 100 roků. Kámo, já to nedám. To nejde dát. Chápeš, to nemůžeš. Tohle to nemůžeš odříkat. Ze celý facem. To prostě nemůžeš. Dobře. Já to zvládnu. Já si to cigáro zapál, ne že jsem měl na něj chuť, ale že fakt... Že jsem chtěl, aby to byl autentický. Petr Bezruč. Kámo, ne, já nemůžu. Fakt sorry, já to nedám, vole. Já to fakt nedám. To jsme se úplně pojebali. Dobře. Kámo, já se strašně snažím být vážný, jo? Opravdu se snažím, ale fakt to nedávám. Fakt to jako nedávám. Petr Bezruč. Ostrava. 100 roků. V šachtě žil. Mlčel se. 100 roků kopal jsem uhlí. Za 100 let a bez masem svaly mi železo stuhly. Jo. To ti dává smysl, kámo, jo. Dobře. B. Co? Prach. Jo, pravda, tam byl ten prach, ty vole, more. Tak jo. Prach set mi do očí. Rubíny z hrtů mi uhly. Ze vlasů, z vousů i z obočí visí mi rampouchy uhlí. Dobře. Chléb. Ne. Počkej, já to fakt chci dát kam. Chléb s uhlím beru si do práce. Z roboty jdu na robotu při C. Strmý paláce. To jsem to teď nepochopil. To Cčko má znamená nějaký slovo. Já jsem to teď nepobral kam. Já nevím. Chléb s uhlím beru si do práce, z roboty jdu na robotu, jde c paláce. Vole. Ne. 100 roků. Mlčel jsem. Ne? To roku, more. Ty vole, ani tak nedělám, já bys nevydržel třeba 5 let. 100 roku, vole. No dobře. Tak jo. No dobře, 100 roku, jo. 100 roku mlčel jsem. Já piču furt. Ale tady borec evidentně 100 let prostě mlčel. Pořád. Za mě je to idiot, jo, ale... Protože když nepíčuješ, tak se nic nezmíní. Ale, jasně. Prostě 100 roků mlčel. Ne? 100 roků mlčel jsem. Kdo mi těch 100 roků vrátí? Těch 100 roků mlčení, more, nebo vždycky. Na mě to začíná být už moc. Ale jo, dáme to skoro celý, ne, jako úplně celý, fakt ne. Já to nepřejistu celý tu piče. 100 roků mlčel jsem, kdo mi těch 100 roků vrátí. Když jsem jim porazil kladivem, kde kdo
Začal mi smáti. Jo, já spíš myslel, že tě kde kdo zmátí. Blbečku komunistický, no to je jedno. Abych měl rozum. Kam, počkej, já myslel, že už to bude jenom to v pohodě a no to nejde, vole. To se nedá. To se nedá. Abych měl rozum, já se ani nepřečtu. Moře, co to je? Co je kopabnu? Bez regrese. Vyjebnutý marxisti, vole, mi řekněte, co to je kopabnu, vole, já nevím. To jsem anarchista, nemám tušení, o čem to mluví ten člověk. Ugh. Hele nic, mám to seru, vole. Tak nic, tak čus.